Já jsi rovnou litr. Já jsem se nepoukupila, že jsem udělala. Pamuka z litra. Počkej, vlastně jsem tam. Počkej, napočíme to. Jo, to si ťukni s tím. Prosím vás, počkej, tak nevíš natáč. Jo, tak jdem, jdem. S tím litrem, nezdržu. S litrem, jasně, tady, jedem. Tak jsem byli to, že se máme rádi. Dělejte, že se.